Jo, když to natáčíš finančně a koupíš starý stroj za půl milionu, no, tak tě stál půl milionu, jo, někde zakoupil na burze. Ale když to vytáhneš od někac z nějakého pivovaru nebo zachráníš to, tak to má takový příběh, že to se nedá ocenit absolutně. Naučme se, kurva, že když jsme pivovarský, tak to dej Bůh štěstí patří k tomu. To nemají pekaři, to nemá prostě žádný potravinářský průmysl takovou historii jako pivovarníci. My, který jako se pohybujeme v nějakých technologiích, tak asi pochopíme celou tu technologii, jak to je od začátku do konce, jak dělá ty formy voskový a tak dále, až do toho odlití, ale co jsem teda nepochopil, že na začátku mu řekneš, jak to má znít a ono to tak nakonec zní. To bylo neskutečné, to jsme se shodli, že tady jsme si přivezli poslední sudy z toho Brumova Bylnice a to se pilo samo. To se prostě pil a měl tam půlku a už potřeboval mít druhý. A když tady máš někoho, který ti to pochválí nebo vidí ty změny a řekne ti, loni to tady nebylo, že jo, ten, jo to jsme přibyli, já vás sleduju, tak to tě strašně posouvá dál. Jo. No a co nejzajímavějšího tady můžeme vidět? Na co jste nejvíc hrdí z toho celého pivovaru, co tady máte za schráněné věci, zachráněné? A co tady je původní? To bylo šedivý, než to vymenujeme všechno. No, tak kdybyste měli říct třeba dvě věci, každý, na který jste nejvíc pyšní, že tady máte. Jednoznačně to je varna, že zůstala, asi myslím. Jako, to, je, jako, to byl tak, jako, který se vydařil, ten nebyla rozkradená, že úplně celá, jako, byla hodně. Co se nám nepovedlo, že ty tanky tenkrát ze sklepa jsme nešťastně, že ho prodali, protože jsme měli peníze, tak se prodali tanky ze sklepa, aby bylo na fakturu a tenkrát tam pán, co to vytahoval, říkal, abyste je chlapci nedávali jednou zpátky. Že? No, takže dneska samozřejmě víme, že budeme jednou to dávat zpátky. A jinak ty mašiny jsou, každá má svůj příběh a to je spíš to, že jako, tím, že ta paměť mě už, než bych byl tak starý, ale nesloužila jediný, kdo o tom víme, jsme my dva, nikdo jiný to neví. Takže když přitáhneš starý okno z pivovaru Chrudim, který už spadnul, tak je to starý okno, je to, zní to debilně, ale prostě je potřeba napsat tomu, toto je okno z chrudimského pivovaru. Jo. Tento stroj je od svatého Tomáše, jo, tady taky už není. A teď prostě je to potřeba celý nějak pojmenovat, až tady nebude my, tak aby napsali, tohle to byl staré, nebo jo, tohle to byl ten stroj. A to je ta jako meta, co nás jako čeká, takže co je tady? Nejještě, jak říkali, táty se ptali, který džbánek máte, pane starý, jako ne, to je nejcennější, to je nejlepší, to je ten džbánek. On říkal, tady má příběh, ten, který má příběh. Jo, když to naceníš finančně a koupíš starý stroj za půl milionu, no, tak tě stál půl milionu, jo, někde se koupil na burze. Ale když to vytáhneš od někac z nějakého pivovaru nebo zachráníš to, tak to má takový příběh, že to se nedá ocenit absolutně. Jo. No, ani se to nedá samozřejmě všechno říct během té exkurze. Jo. Jezdíme po republice, tak jsem říkal Milami, pojď po pivovarech, který jsem kdysi jako malej navštěvoval, když už jsem chodil na vandru v 15, 16 letech, tak jsme to oprášili, tu moji cestu, že jo, kolem Příbramska a tak dále, a taky jsme tam chytli nemenovaný prostě pivovar, který, já jsem říkal, dobrý den, já jsem tady byl kdysi, jako když mi bylo asi 17, jo, si vás pamatuju, jo, by tady dědeček, no teď my tam budeme dělat terasu na té půdě. Tak se tam běžte podívat. A my jsme naložili tranzit, aby tam byly knížky 1910, 1870 ročenky, celý technologický svazky firmy Novák a Jan, jo, Emanuel Bart. A my jsme tam za to dali kolik 10 piv pivovaru Brumov, ne, tenká byla desítka Brumov Bylnice. No. Tak jsme a to jste nemuseli, jo, a my jsme u 10 lahváčů, jo. A úplně plný tranzit a za týden tam byla terasa, jo. Takže to bylo krásný a to máš to byly takhle velký knihy, jo, prostě, co se z toho otvíral, že kam se to dávalo na pole, jaký. To všechno máme zase skovaný, jo. To nikdo nevidí, to je všechno uložený prostě zatím v archívech, který je potřeba prostě tomu návštěvníkovi ukázat, no. Jak s tím pivovarnickým světem souvisí Dej Bůh štěstí, který používáme všichni, kde jsme u piva, skoro všichni, a používáme ho jako pozdrav, jako rozloučení?
To je celkem jasný. To si vemu, protože to je jako věc, která mě provází od dětství, jo, protože jsme v tom pivovaře vyrůstali. V každém pivovaře, kde jsme bydleli, a těch bylo opravdu hodně, to bylo, že jo, Nusle, Dobrovice, Krušovice, Vysoký Chlumec, Humpolec. Tak vždycky to byl byt v pivovaře s velkou předsíní, kde se chlastalo, že jo, když přijeli z Bráníka, že jo, chlapi, tak kytary, banjo, a kalilo se. A všichni se zdravili, když jsem byl malinký, tak přišli a vždycky se zdravili, dej Bůh štěstí. Jo. Já jsem si myslel, co to jako je, jako když dávali v televizi hokej z USA, jo, něco se řekl USA, tak já jsem půjde, co to je ta USA, že jo, tak než mi to někdo vysvětlil. Takže to dej Bůh štěstí mě vlastně provázelo, než jsem teda pochopil, to je pivovarský pozdrav. A velmi aktuální, takže v podstatě můj táta nikdy nikomu nějak neřekl, jo. Když někdo přišel z pivovaru, vždycky bylo dej Bůh štěstí. Jo, a pak teprve začala další komunikace. I za bolševika, kdy jeden čas prostě, když byly ty ročenky, které vycházely, jo, pivovarský a ročenka, tak jeden čas, tuším 70. 80. leta, sládek nebyl nazvaný sládkem, jo, byl tam napsaný jako výrobní technolog. Takže to dej Bůh štěstí se snažil, jako, že jo, ten Bůh a tak dále. Ale to tam jako furt zůstalo. Takže když už jsem se potom jako ke stádu dopiňoval k tomu, proč to dej Bůh štěstí vlastně je, tak jsem zjistil úplně netradičním způsobem, že vlastně, když tátu volali k várce, a když je hotová, to převážně, že jo, pane starý je pohromadě, tak on tam štělecky tu káč rozměřil, podíval se, že jo, a poplácal s pánem Bohem. Jo, a Máňa Fárová pustila čerpadlo a švrčilo to na štoky. No ale když byl u várky na začátku, než se pustilo prostě šuplo, aby se vystíralo, tak se řeklo, dej Bůh štěstí. Takže ty si vlastně, ty přeješ tý várce, aby dobře dopadla. A zase na oplátku, když dobře dopadne, tak ji řekneš s pánem Bohem a jde už jde na spilku. Takže je to pivovarský pozdrav, který přeje té várce, aby to dobře dopadlo, to pivo celé. A má to v dnešní době ještě nějakou relevanci vůbec? My na tom hodně dostali, dali píme, to je taková ta moje přednášková etapa, protože Květák je už velmi, velmi do těch technologických věcí nebo těch pamětních věcí a já vždycky se spíš snažím moralizovat. To znamená, i když máte malý pivovar nebo jste garážový pivovar, naučme se, kurva, že když jsme pivovarský, tak to dej Bůh štěstí patří k tomu. To nemají pekaři, to nemá prostě žádný potravinářský průmysl takovou historii jako pivovarníci. To je to dej Bůh štěstí patří k tomu, že když přijdu do pivovaru, tak otec vždycky mi říkal, tak když navštíví pivovarskýho, musí dostat najíst, napít a vyspat. Dneska jsme rádi, když si na nás najde někdo čas, jo, a i pivo si zaplatíme, a nejhorší, když jdeš někam do pivovaru, řekneš dej Bůh štěstí a on ti řekne zdár. Jo, to je pro mě jako prostě tě, jako nemám s kým vlastně najednou mluvit, jo, protože nevím, jestli to je teda pivovarský nebo co tam dělá ten zdar, jo, to je zdar Bůh nebo zdar. Teď se snažíme jako opravdu si trochu, aby si ty lidi uvědomili, že mají pivovar, to je fajn, super, perfektní, a je tam i ta historie s tímhle tím pozdravem. Tak, to je Rybu štěstí. No, pivovarský zvonec na Varně. Tak to s tím v podstatě souvisí. My tady pořádáme každý rok vykulení a vysmolení jako naše největší akce. V podstatě, když jsme přivezli první sudy z Prazdroje, když jsme tehdy zachraňovali, co se tam vyhazovali, tak se nepletu 18 let, tak jsme si říkali, ať to lidi vidějí, uděláme nějakou akci a když tady ty sudy budeme koule, tak to nazveme vykulení a oni by lidi přišli. To jsme se docela divili a chodili každý rok. Tak jsme k tomu předali vysmolení, udělali se z toho tyhle ty tradiční akce a takže každý rok u každý tyhle ty akce je hlavní bod programu ta bednářská činnost, kde na jaře na vysmolení se smolej, na podzim se ty sudy opravují na vykulení, ale vždycky k tomu máme nějakou přidanou hodnotu, že se k tomu dělá ještě nějaký jiný řemeslo. A mimo jiný, teďka nevím úplně přesně, zhruba před 5 lety, tak jsme vymysleli, že bychom chtěli na Varnu si nechat odlejt zvon, protože jsme viděli, že zvonařská firma Otruby z Myslkovic u Tábora udělala zvon a dělala ho venku, že to je mladý kluk, relativně mladý kluk, který to řemeslo umí a který toho umí dělat mimo svoji dílnu před lidma. Dělal to na hradě Švihov tehda, nám se to líbilo, tak jsme mu zavolali. Trvalo to hrozně dlouho, než si vůbec na nás udělal čas, než si odlil ty formy, než se to všechno dalo dohromady, ale bylo to super teda. Jo. Užili jsme si to tady, byly to 3 dny práce. Pak to rozklepneš a je tam ten zvon najednou. Celou tu technologii, my, který jako se pohybujeme v nějakých technologiích, tak asi pochopíme celou tu technologii, jak to je od začátku do konce, jak dělá ty formy voskový a tak dále, až do toho odlití, ale co jsem teda nepochopil, že na začátku mu řekneš, jak to má znít a ono to tak nakonec zní.
Jak to ten člověk v té dílně udělá, to mi jediný uniklo teda, protože nemám hudební sluch, tomu nerozumím. A ten zvon slouží teda k tomu, jak jsme se bavili na varně, tak když ta varka skončí, dochází k tomu měření a zjišťování, že jo, ty kaly, jak tam vypadá, jak se vysrážely, a poplácáš tukáč, jo, ten kotel a řekneš s pánem Bohem, tak se právě potom zvoní. A bylo to za upozornění, že skončila várka, a za B taky impuls spílečný, že tam frčí 100-stupňová mladina, tak aby náhodou se někdo neopařil, nebo byly hlavně zavřený kohouty, protože když se štoky myly a šlo zpátky ten bordel ze štoku, že ty kaly, tak to šlo asi tím mladěvým potrubím dolů. A když se ten kohout nezavřel při čerpání, tak ta várka proběhla přes ty štoky zpátky do kanálu. Že? Za Komančů to stálo 17 000 korun, tady ta legrace, vždycky si pamatuju. Čili to má i praktický důvod tohle, co zvoní. Má to praktický důvod samozřejmě, ale když se třeba půjdeš u nás podívat na ten zvon, tak ten závěs, co tam je, tak to je kus ochozu z varny z klášterního pivovaru ve Žďáru nad Sázavou, který je signovaný firmou Raimund Nietzsche v Olomouci, která tam vyráběla varnu a je to zhruba 150 let starý, upravený. Jo. Tam jsem se shodou okolností seznámil s Petrem Holubem, když on tam vykopal valach. A chtěl po mně, abych mu to popsal, což už je taky, sakra, to už bude nějakých 15 roků. Tak pak jsme začali spolu jako taky dělat to pivovarství. No. No a tak budoucnost pivovaru tady teda bude spustit tu výrobu na té velké varně. Pivovarský muzeum, ještě něco podstatného? Tak ono je to v podstatě to samé, jo. No, v podstatě, to ruku v ruce, že si dá takovou vždycky metu, jo. Ta meta, když se dotáhne, tak jako asi si dá třeba další metu, ale jak ten jako věk běží, tak to pochopí chlapi, co to poslouchají po 50, že to najednou chytne takový zlom, jde to strašně rychle a ty chceš něco stihnout a nevíš co, a chceš něco udělat a nevíš co, jo, chceš mít babu novou nebo to a nevíš zdali, takže ale jde to strašně rychle, potřebuje si to něco. Takže já mám metu teďka, to znamená pivovar je super. Chtěl bych se dožít, aby ta velká varna opravdu produkovala to pivo a kvasila to na spilce. A druhá meta souběžná je, chceme udělat kašnu, která tady kdysi byla na nádvoří toho pivovaru. A na té kašně by byl prostě původní, co tam bylo v návrhu, lichtenštejnský kámen, že jo, jako vděční občané, knížeti Lichtenštejnovi, tak bychom se to tam jako udělali, takže to bylo vděčně my sami sobě. Tam bychom asi byli nějaká figura, já a Milan, já jsem to nazval chrličema, takže už mi tady vtipně říkají chrlič někteří, ale prostě ta kašna tady byla, bude to krásný monument, který bude vlastně v té zámecké dispozici toho pivovaru, proti tomu gentouru by měla být ta kašna, no, takže to jsou ty takové mety. Moje osobně teda. Jasně, tak jako v rámci těch norských fondů je obnovení všech těch věcí, které tady jsou historicky, tak to doufáme, že se to všechno povede, že to se všechno posune a my bychom už určitě rádi ještě postavili valacha klasického poupětova, chtěli na něm fungovat a chtěli sušit, na něm slad, sušit a hvozdit slad tradičním způsobem. Budete si pěstovat tady svůj ječmen? No, nikdy říkej, nikdy. No, přesně tak. My cokoliv děláme, tak třeba tady je humno, teďka budeme taky součástí toho, těch přestaveb, ale všecko je připravené tak, že kdyby náhodou, tak můžeš namočit ječmen, můžeš sladovat. Kdyby náhodou roztopíme ten hvost, jako je to za vozovkách nevelký peníz, se to dá všecko zprovoznit. Takže my tady máme všude komíny. Už v té době, kdy jsme to tady představovali, tak nebyly peníze na nějakým střední topení, tak jsme tady nouzově kamna. A už nejdeme jiným způsobem, protože jako ty kamna vytopí úplně všechno a když nám zavřou kohouty plynu a elektriky, tak zatopíš kamnech a máš teplo, že to elektrika bohužel. Jako to. Takže celý ten pivovar děláme tak, aby byla místnost jako konferenční, ale voden dáš stoly a židle a bude se tam sladovat. Takže jo. Je to tak připravený. Takže možnosti ječmen jsou neomezené. Když chytneme nějakého zemědělce blázna jako my, tak možná proč si neudělat nějaký starý ječmen, jednou už ze středověku. Kluci, kdybyste byli pivo, jaký byste byli pivo? Kde bychom vás našli? Byli byste v hospodě, v pivotéce? No, pod stolem. Nebo pod stolem? Ale, no, povídej, no, jaký bys byl pivo. Vrátíme se k tomu, my jsme úplně jiný chuťově. Jako ne, jako že bychom jak chutnali jako a voněli. Ale když jsme šli na zkoušku degustační na vysokou školu, že jo, nebo když se dělá v Lipovce, tak já jsem říkal, tak věták, ten vypije víc piv, že jo, ten mi to natřet, jo, že jo, protože ten tam nachlemtá těch 27 desítek. Já decentně pak jdu na víno nebo na kořalky.
Jako překvapil jsem, protože každý má úplně jiný chuťový schopnosti. Paradoxně na vysoké škole vyhrála holka, která vůbec nepila pivo. Jo, takže tím se mi jako vyrovnáváme, protože on má rád kyseláče, já ho ochutnám, ale že bych to zrovna úplně jako do sebe lil, to nemusím, jo. Takže každý má opravdu tu chuť, jako chuť jinou, takže jaký pivo bych si dal, já za sebe říkám to, který mi chutná, tak si dám druhý. Jo, to je prostě jako nemůžu pojmenovat, který pivovar nebo který pivo, prostě pivo si dám, chutná mi, dám si druhý. A kdybys měl být nějakým pivem? Kdybych měl být pivem nebo co? Ano. Já kdybych měl být pivem? Ano. Tak bych měl pěnu na hlavě, měl bych toho jako vlasy. Ne, rozhodně, já jsem, jako nejsem konzervativec, ač jako jsem starší o 10 let než je Milan, ale jsem schopen jako vnímat nové věci, nový postřeh. Já strašně rád dělám Tour de Beer Prague, to znamená procházím hospody, sleduju, jaký jsou trendy v gastronomii, jaký jsou trendy v těch pivotékách, v těch pivních barech. Jo, co tam točí, co nedávají. Máme velkou výhodu, že teda tu škálu umíme pojmout, ochutnat. Máme velkou nevýhodu, že když jsou ty plzenky, že, který mají tu svoji Plzeň a učí nás u vozovkách ty svoje šnítky a ty svoje mlíka a jak se má to pivo točit a ta škola točení piva, tak si vždycky v duchu říkám, kdybyste frajeři zalezli na 10 kohouťák, kde je každý pivo jiný, tak bych chtěl vidět ty vaše šnítky a ty vaše mlíka, jak to tam pěkně stříháte. Je to úplně jiný, jo. Samozřejmě každým pivem musíš pracovat trochu jinak, protože jinak je v tom sud v jiný kondici než, jo, než filtr. Takže já bych chtěl být dobrým pivem. Milane? No tak jako co se týká piva, tak jediný na čem, nebo jedno z mála věcí, na kterých se shodneme, takže máme oba rádi černou svině, proto je to náš jako nosný produkt. Takže určitě černá svině je pro mě to jako jedno z nejlepších, ale že bych ho chtěl pít denně, to ne. A po druhý, jestli se nepletu, kde jsme se hodně shodli, tak když se zavíral pivovar v Brumově Bylnici, to jsou zážitky, na které nezapomenu. Prostě zavíral se pivovar v Brumově Bylnici, já jsem v té době měl ještě hospodu v Praze. Já tam byl za váma autem, jsem měl tenkrát. A my jsme tam jezdívali. Prostě, na poslední várku. Byl jsem ve škole, ve 4 hodiny jsem měl ze školy, neměl jsem ještě v té době auto, na to znamená z Davids, metrem, na Pankráce jsem nakoupil chlast, v 6 hodin jsem otevřel hospodu, ve 2 hodiny jsem zavíral, uklidil jsem, sedl jsem do Citroena C15, učenýho v té době ještě, jel jsem do Brumova, protože mi zavolali, že tam bude poslední várka, přijel jsem tam, ráno jsem to nafotil a jel jsem zpátky, abych mohl otevřít hospodu. Takhle jsme to dělali 3x. Jel jsem tam na spílání, jel jsem tam na várku a u spílání mi řekli, že tam venku stojí hygiena, že to nepustí, protože to pouštěli. Že jo? Jsem tam nekrát, pouštěli kvasnici. To pořád taková skupina blázni, kteří tam jezdili a chodili po té Brumově a do hospody a máte prostě nás brumovský, ne, my tady máme staropramen. A já jsem jedu, že tady je nejlepší brumovský. A tak dlouho tu ženskou atakovali, až ona objednala to brumovský. Jo. Ale bohužel jsme to nezachránili a tenkrát se tam vlastně jel, říkal, pojď se mi, poslední pivo ve výčepu vedle pivovaru. Tak jsem se do tranzita, jel jsem tam strašnou bleskovou rychlostí. Že jo. Tam už oni byli samozřejmě úplně mimo myšlení. Tak jsem do sebe nahulákal ty Brumovy a to byla taková desítka, to bylo neskutečné. To bylo neskutečné, to fakt to bylo. Pivo. To jsme se shodli, že tady jsme si přivezli poslední sudy z toho Brumova Bylnice. A to se pilo samo. To se prostě pilo, měl tam půlku a už potřeboval mít druhý. Já jsem měl dokonce sen. To jsem jako člověk má jedno období životní ty sexuální sny, že pak se to změní na tyhle ty gastronomický. Tak já jsem měl sen, že jsem na zahrádce, nějaký pivní zahrádce a on je číšník s tím platem, že jo, s tím Holanem takovým nějakým a dává mi to pivo a já si ho vemu, že ho piju, ale mám jako takovou žízeň, že si chci vzít to druhý a on už odchází. Já jsem se probudil úplně spocený, vyřízený, že jsem ho nechyt. Takže ta brumovská fakt byla jako otevřít si hlavu a tam to nalít rovnou toho mozku, protože to bylo tak geniální. Takže ty by byl brumovská desítka. A to, byla ohňová varna. To byla poslední ohňová varna. Z průmyslového pivovaru teda. No. Některý jiné pivovary se jako nejmenovaný, že mají taky ohňový varny, ale uchvičím tam topě. No to je jedno, prostě tohle to byly tradiční, ještě s těma tradičním otopem. Ještě na paru byly sebírky a vy jste odkud? Já jsem Brumovianka, ty nahoře byly Brumovianky a ty, co bydlili dole, tak byly Bylničanky. No my jsme tam samozřejmě do nich trošku jako vrili v noci ještě.
A těchto akcí byla spousta, jo? Nejenom zachraňování těch věcí Opava, z Brumova, ale z Uherského ostrohu. Uherský ostroh, no. Když se zavíraly tyhle pivovary, to Měřice, Svitavy, všude ty poslední sudy a dopíjení. Víš to nejhorší, když někam přijedeš a oni ti řeknou, že před týdnem tam byl kontejner. My jsme třeba Uherský ostroh jsme šli a Milan fotil a já jsem slyšel takový zvláštní prskání, jako zvláštka jsem, ty vole květáku, pojď, rozřezávaj určitě varnu, ty vole. No ale tady si udělám takový snímeček ještě, že jo, a snímeček na štokách. No a přiblížili jsme se k varně a opravdu Rusové tam, že jo, za úkol měli tu varnu. A takhle v oknem vyhazovali mramorové desky a stačilo pět minut. Jo, a to tě tak nasere, že jsem těch pět minut prostě nestihl. Jo, kdyby to bylo, jo, před pěti lety, no tak s tím nic neuděláš, ale tenhle ten časový limit, to prostě do dneška jako tě drásá, že jsme nebyli rychlejší, no. Všecko jsou dolů, že jo, samozřejmě do šrotu a do sběru, no. Jako v té době byla ještě taková síla před těma 22 lety, když se zavíral ten Brumov, tak kamarád Standa Musil tehda jezdil s náma, ten, co píše o pražských pivovarech. A on v rámci své práce si udělal volno, půl roku studoval historii brumovského pivovaru, sepsal to, sám si to naxeroxoval, udělal 5000 kopií, jeli jsme tam na týden na čundr a chodili jsme po celém okolí a každému jsme do schránky dali leták, s každým jsme se bavili, prostě jsme se vyžrali, ale leželi jsme před branou pivovaru, aby ráno auto, který bude vyjíždět, rozvážet poslední pivo, aby jsme viděli, kam jede, že jo? Aby nám neujeli. Ale vzhledem k tomu, že jsme toho piva vypili moc, tak nebyli schopni nás budit a museli otevřít bránu, kterou asi 50 let neotvírali vzadu z pivovaru a vyjížděli druhou stranou a ujeli nám. No a pak jsme šli teda do pivovarské restaurace, která je přímo před pivovarem. A tam nad výčepem je, kdo brumovské pivo pije, ten dlouho žije. No a byl tam starapramen už a pivo bylo furt ještě na čepu, nebo teda furt se vyrábělo tehda ten Valach. Tak jsme si přinesli v petkách výbornýho Valacha a v té době jsme byli ještě takový jako fyzicky zdatnější a pořád, aktivnější. Tak, ale byla plná hospoda těch štamgastů a stejně jsme jim řekli, my jsme tady 100 metrů před pivovarem. To je stará pivovarská restaurace a tady se bude pít brumovský pivo. Takže nám sem dejte skleničky a my si tady dáme místní pivo. A nikdo z těch lidí tam nic neřekl. Já se divím, že nás nevyhodili, nedali přes držku. Pak už to bylo takový blbý, tak jsme řekli, tak my si koupíme každý aspoň jednoho panáka, ale nikdo nic neřekl, no. V té době. Je ještě něco, co byste chtěli říct závěrem? No, takovejte přízeň, jako kdo to vidí, je to běh na dlouhý tratě, ale jako běžíme. Ten pivovar je prostě velký dítě. Byl tady jednou ředitel z Marseille, z Francie, z Militárního muzea. A když jsme mu to vyprávěli, on jako poslouchal úplně, že jak divej, a taky se narazil na téma, že co je nejcennější. A tohle on sbíral zase porcelán s Wehrmachtovým jako emblémama, že jo. A já jsem se vzpomněl na ty slova, že když mám oceňovat, jaký pivo nejlepší. No nejlepší je to, co si dám znova, protože mi chutná to samý ve sbírce. Co v té sbírce, co je nejdražší cedule? No tak ta stojí 20 tisíc, no. A kde ji máš? Koupil jsem ji v bazaru. A nebo máš cedule, kterou si sehnal od nějaký báby, kterou si rok prostě udindával, až ti teda za něco dala. No tak tohle, co jsem mu líčil, a pak jsem viděl, že on teda má teda ten chuť jako sbírat nějak, tak jsem našel starý podkládek na vajíčka jako gastronomický, ze spora bylo takový ten kříž, jo, Wehrmacht, jo, všechno. A říkal jsem, hele, tady ti dávám, tady já to nezbírám, tady ti to dám jako památku, a vždycky, když si to už půjdeš na to dívat, půjdeš říkat, to je z Kostelce na Černými lesy, to jsem dostal od majitele. Jako, a teď je to pro tebe zbratelský kus, který se nedá ocenit, jo, buď to má příběh. A on řekl, ují. Že super, perfekt, že by tady s náma chtěl dva roky žít, jo, to prostě. Jo, a takový lidi, když poznáš, tak to je i blazám na duši, jo, takový ty, co tě hodí v vozovkách, ty, to je peněz a to je doba, to už ani nevnímáš, to tě prostě neposílí, to zahazuješ, rovnou takhle a takhle to jde pryč. A když tady máš někoho, který ti to pochválí nebo vidí ty změny a řekne ti, loni to tady nebylo, že jo, ten, jo, to jsme přibyli, já vás sleduju, tak to tě strašně posouvá dál, jo. A krásná atmosféra pivovaru, která je v zimním období, když je sníh, když je tady v vozovkách nikdo není, že má, když ten covid, který byl nešťastný samozřejmě pro tu gastronomii, pro všechno, ale na druhou stranu ukázal to, že ta samota v tom pivovaře je tak líbezná, jo, protože tě nikdo neotravuje, chodí se mi lidi, kteří chtějí přijít, kteří si toho vážejí, kteří prostě to uznávají, tak to je blaza na duši, jo. To znamená, chtěl bych jako lidi pozvat, aby sem chodili, aby podpořili hlavně
tu českou historii toho pivovarnictví, což značí naše vlajka, která visí furt na pivovaře, je česká. A spousta lidí se nás ptalo, proč tam máme vlajku, když to není státní svátek. A my jim řekneme, protože jsme český majitel, jsme český majitelé, nejsme prostě pod něčím, pod nějakým jako křídlem, že něco, je to prostě, je to český pivovar. To asi vzpomenu na jeden příběh, samozřejmě z našich výletů, že těch příběhů je spousta, tenhle ten má Tomáš velmi rád, takže bude rád, že ho tady zmíním. Je to asi 10 let, kdy jsme jeli přes Měšetice, což je tam taky ze Sedlčanska Tomášova, on říkal, tady jsem byl v 80. letech, to jsem tady zachraňoval odkličovačku, to bylo 84. 5. Jsou to věci, které jsou zachráněné, jsou ve Flekovském muzeu, takže to je všechno v pořádku. A říkal, tady byla taková stará paní, myslím, že Pohnanová se jmenovala, tehda, ta mě tam dovnitř pustila, měla tady ještě nějakou hospodu, ta už bude určitě po smrti, to už to už určitě jako neexistuje, ale zkusíme se tam zastavit, už jako jenom normální baráček, nic tam nebylo vidět, tak jsme tam zazvonili, vylezla paní, byla to ona, furt tam ještě měla hospodu, jestli se nebylo, to taky bylo přes 96 nebo kolik. Hned si na něj vzpomněla. První, co bylo, tak mu vynadala, protože tehdy, když odvážel tu odkličovačku, tak on řekl, že je syn Sládka vodochodskýho z Chlumce a že jí za to přiveze basu piva, ona si to pamatovala z toho 85. roku. Takže... Dlužíte mi ještě basu piva, já. Takže se tam cítil jak malý záškolák. Takže baba nás tam provedla, bylo to super, měla tam ještě lahvový chlumecký pivo, tehda ještě teda vysokochlumecký pivo. Byl to pro nás neskutečný zážitek a byli jsme úplně hotoví z toho, když vytáhl album a museli jsme se s ní dívat, že ona v těch 96 letech byla v létě na dovolený v Egyptě. V Tunisu, no. Nebo v Tunisu na paraglidu. A to baba tam byla, si se naletěla na tom paráku, ty vole. Takže pak nám tam ukazovala další pivovar a o tom jsem se jako nechtěl bavit, ale prostě jednak, že ty pivovarský výlety, to zachraňování, že skýtá spoustu možností a spoustu zážitků a spoustu těch životních příběhů. To tam bylo, co tam bylo smutné, když říkal, paní pánová, vy máte tu deputátní známku, že jo, toho pivovaru. Musíš si... furt zkáhle řečit. Jo, promiň, tak to řekněme. Ale že prostě ženská, která těch 96 let celý život pije pivo z malého pivovaru, furt si drží toho svého řemesla a dožije se tady těch let a furt je vitálně v 96 letech takhle jako vypadne, tak já jsem v tomhle tom jako určitě chtěl apelovat, aby ty lidi byly kvalitní český pivo z malých středních pivovarů, dobře ošetřený, aby si byli vědomí toho, co nám tady zanechali ty naši předci. Tak jo, tak Květák, Vodouch. Kluci, já vám moc děkuju za rozhovor, bylo to moc příjemné povídání. Přeju vám, ať se vám daří tady v pivovaru rozšiřovat povědomí všech o tom, jak se to dělalo dřív. A ať zachráníte ještě hodně hezkých technických památek, které tady potom budou vidění pro další generace. No a tak ať se zase vidíme někdy tady na pivu, ideálně. A přátelé, podporujte pivovar v Kostelci na Černými lesy, nejenom konzumací piva, ale právě tou návštěvou, která vám ukáže možná, jak se to dělalo dřív a ukáže vám, že to pivo není jenom o tom se ožrat, ale že to má spoustu hezkých souvislostí v okolí. Ať se vám daří a samozřejmě, když si náš pořad, jak si zaškrtnete na ty pravidelné příspěvky, subscribe, to budeme rádi, nějaký like, sdílení a myslím si, že ta historie potom bude vidět určitě ve větším množství lidí. A David, který tady je sice dneska v roli výčepního, ale moc mu to nejde. Je za kamerou, moc mu to nejde, pivo nám nosí málo, jak vidíte, tak samozřejmě, když podpoříte nejenom nás, ale hlavně tady pivovar jakýmkoliv způsobem, tak budou určitě kluci rádi, aby mohli ještě líp rekonstruovat a ještě víc vám toho ukázat. Díky. Dej mu štěstí, díky. Dej mu štěstí. Dej mu štěstí. No, tenkrát byl příběh v Benátkách, byl krásný příběh s tebou přece, že jo. Tam byly pražící bubny 19. století, fakt krásný. A jak jsem tlustej, línej, že jo, tak si spíš volím takovou cestu přijatelnou. Tady v okýnko, že jo, tak se podívám v okýnkem, že jo, chybí tady dvířka, ale oni jdou otevřít, tam se podívám, že jo. Tak jsem tam otevřel tenkrát dvířka Benátka a říkám, ty jo, to jsou taky bubny, ty krávo, že jo. Ty jo, transmise je pěkný, to musím říct Květákovi. To se posere, co jsem našel já tadyhle přes ty kopřivy, přes ty dveře. Takže potom vylezu, že jo, jsem to fotil tím starým foťákem, vyjdu ven a tam kulhavý Květák, ty vole, úplně, že jo, zničený a co. Ty vole, objevil jsem nějaký, ty vole, bubny, ty vole. Vylez jsem po stromě nahoru, ty vole, oknem jsem se díval, tam bubny starý.
a jak se urvala větev s pacem a napíš si bezinku do prdele, ale normálně vedle a já jsem mu takhle přes ty kopřevy šel, když jsem otevřel ty vrkla, myslíš tyhle ty bubny? Protože já jsem zvolil tu cestu přes ty kopře a on vylez nahoru po tom stromu, že jo, ale tam byl takový plynovým starý, jak jsem šel po trubkách. Takže tykrát jsem tam zakrvácel celého tranzita, protože měl dva řitní otvory, že jo, z Benátek a ten svůj vlastní, takže tohle to byly krásný story, no. No to jsme takhle byli jednou na Švabíně a utíkali jsme z pivovaru, že tam přijeli majitele. A ten, jak je prostorově výraznější, tak se zaseknul ve okně, nebo vylíst. No se no, ty tam přijel takový, jako v té době úplně nejmodernější Mercedes a vylez z toho ten světský s těma řetězama. A ten tam koukal takhle do půli těla, vylezli. Já jsem tam nebyl vevnitř. Co tam děláte? Cíkan není. Tam vůbec nejsem. No a co bylo krásný, třeba záběr v Ansbachu v Německu, tam jsme jeli, že náhodně jsme tam zastavili, tam byl krásný pivovar a bylo tam taky, bylo tam prostě Němci, to tam je starý, tam dělo neleze, že jako u nás by to rozkradli už dávno, že sběrači kovů. A bylo tam okno, květák, úplně vystraný strach, já jsem říkal, tyhle tady nemůžu nic udělat, prostě tam vlezeme, tady je okno otevřený a podíváme se dovnitř. Ne, to jsem tam vlez já. A tam byl normálně, jako když louskneš prstenem královny Arabely, tyhle. Celý pivovar zakonzervovaný, zavřený snad 20 let nebo kolik, ale var na transmise stará, stáčečky, sudy, všecko starý. Já, Milane, pojď sem, to se posereš, to prostě si v životě neviděl. Tak tam teda potom vlez, řeknu to prošli, si tam archivy, všechno věci, tak nic jsme jako nebrali, řekl jsem dobrý. A jeli jsme tam za rok, za dva, kdy jsme jeli. Řekl jsem, pojď, jedeme se podívat na Ansbach. To se děje novýho. Tak jsme tam přijeli a tam byly normálně drapáky. Obrovský. A tam byla celá požahovna, že jo, komplet s těma kotlema, všechno. Tak ta už byla v prdeli a byly vytažený štoky venku, kotle 1890 v Německu, ty vole, rozsekaný tím drapákem. Tak já jsem si rychle opsal telefon na stavební firmu, zavolal jsem známý, co mluví německy, ta volala rychle stavební firmě, že máme zájem něco zachránit, takže slovo dalo slovo, ono a jo, ale rychle. Tak jsme dojeli do Čech, hned jsme vyslali auto, jsem tam já, Kája a Libor, a dali nám starou stáčečku na sudy, co tady máme, všechno, ale museli jsme to během asi 4 hodin, ten drapák nám šel v patách, že jo, a drtil ty kameny zdobený. Já do dneška nechápu, jak mohli v Německu si takovou starou věc rozbít. No a my jsme tam prostě tohleto celé rozebrali a už jsme skončili u toho betonového podstavce a ta litinová konstrukce toho týmičky na ty sudy, že jo, z 30. let. Takovýhle šroubě a takhle jsem nakonec, ty vás, jsme prdeli, že to nesundáme. A Kája náš, který nám pomáhá vždycky ty věci, to říká náš Kája, a to tady, vole, to tady nechám, ty vole. Takže majzlíky a majzlíkama jsme ty matky obrovský sekali asi 3 hodiny, ty vole. Jsme byli úplně vyřízený, jsme to nakonec odsekali, Němec nám to tím drapákem dal ven, že jo, dali jsme to na přívěs. A na hranicích nás chytli Němci, že máme špatně zabezpečený přívěz a dostali jsme 300 euro pokutu. Vole. Já jsem, my vám zachvalujeme ty vole pivovar, abyste nám dali 300 euro pokutu. No, Ansbach je v prdele, je tam nákupní centrum, že jo, ale to byl pivovar, jak se tomu říká tomu slohu? Renesanční sloh, no, ale se všude, normálně, skutečný. Jako tam byl takhle i sacharometry srovnaný na vardě, tam bylo úplně všechno. No. Takže jako kdyby fakt někdo vypnul světla a šel pryč. Teď, tak budete a necháš tady půl, tak takhle to bylo. To jsme nikdy neviděli.